Velikonoční tlachání má své čestné místo v kulturním kalendáři obce Štěpánkovice. Akce probíhá už po páté. Každoročně se v místní knihovně sejde mnoho maminek se svými dětmi, ale i babiček z vnoučátky. Dneska přišlo teda opravdu hodně žen i děti. Hlavní náplní bylo drátkování, kterým ozdobily přítomné dámy kraslice. Jde jim to úplně perfektně, ono ženské jsou šikovné tady ve Štěpánkovicích, nejsme tady po první krát, už jsme tady víckrát. Minulý rok jsme malovali voskem, tento rok děláme tady s drátkem, no uvidíme, jak jim to půjde, ale zatím jim to jde docela dobře. U práce pak stihli probrat veškeré novinky, protože co by to bylo bez toho zatlachání. Pro mocné jazyčky byly připraveny i výborné frgály. Děti si pak mohly vystřihovat, ale i obkreslovat. Takže myslím, že ta akce bude úspěšná, něco se dozví o Velikonocích, jak se slaví v cizích zemích. Veškeré výrobky z tohoto odpoledne budou náplní speciální výstavy. Výstava bude na obecním úřadě během Velikonoc. Během celých Velikonoc by měla být na obecním úřadě. Ze Štěpánkovic Markéta Jeníková.